Ok, takže čus všichni, já vítám u dalšího videa, tentokrát to s Davidem. Čau. A dneska to bude takový hodně zvláštní video, který pravděpodobně už asi nikdy nebudu opakovat, a bude to video s jídlem, protože mi David před chvilkou napsal, že by rád udělal z jejich jahod limonádu. Jo, limonádu, přesně. Limonádu. První z toho musí udělat šťávu a pak z toho udělám limonádu. Takže nejdřív uděláme šťávu a pak limonádu. A máme tady připravený jahody. 2, 4, prostě hodně jahod. Takhle. Když David přišel, tak se mě zeptal, že sám hrnec, tak jsem mu ukázal tohle. A on mi teda řekl, že je to jako docela malý. Tak jsem přines tohle. A sítko. Tak jo. Maliny, vole, vedle toho kreveta, ty vole. Vedle toho knedlík. Já ti vysvětlím, jak se to dělá. Máš takovou jahodu a tam má dvě části. Tu, co chceš a tu, co nechceš. Uchopíš jahodu oběma rukama a oddělíš to takhle. A tohle nesmíš dát tady, ale musíš se. Jo, ok. Tak jo, uchopím jahodu. Není to nic jako pro začátečník jenom. Davidova šťáva. Voláme babička. Tam mi určitě poradí, jak to mám udělat. Ahoj babi, hele babi, já to zvládnu sám. Já to mám za chvilku hotový, babi. No tak kolem 8 třeba. Když se zastavím. Jo, tak ahoj. Tak babička si myslí, že to nezvládnem a chce to udělat za nás. ale my to zvládnem. Ale my ji překvapíme. Bez cukru. Jako to vůbec nejsou stříkaný jahody, tohle není cukr, to je vlastně mouka. Mám dělat jako šťávu s moukou. To jsou přírodní jahody, které vyrostly na bázi přírodních zemědělských způsobů. Mm-hmm. Není vlastně použita žádná chemie, je to všechno zdravý, čistý a hlavně je to přírodní, takže by se dalo říct, že máme bio. Jahody? Samozřejmě, když dáte něčemu název bio, tak už to něco znamená, že jo? Teď jsem to rozdrtil, takže ji budu muset sníst. Jsme vlastně ještě ráno sbíral v lese ty jahody. Mm. Bio jahody! Konečně! A ještě jako rostly v potoce, takže nemusíme ani mejt. Jsou úplně čistý. Protože oni nejsou umytý, to znamená, že já jsem teď sněl 2 neumytý jahody. To umřeš. Co tady bio jahody z řeky, takže my teď vlastně můžeme ukázat, že jsou neškodný. A to vypadá vlastně krásně. Já bych řekl, že to jsou 2 kila jahod. Fakt? Že jsi zemědělec. Kilo 72, tak ještě pár. Jako vážně. Já nevím. Hlavně jako všechny holky z Lon se můžou zastavit, máme jako hodně dobrý marmelády. A je to tak, že ono to je zdravější pro holky, no. Ty jahody nejsou jako moc dobrý pro kluky, takže jenom holky. Ano, pak to je jakoby, když jste kluk, tak vám to způsobuje impotenci. Impotenci? Ale holky samozřejmě můžou přijít, jo, protože mám tady Wi-Fi, mám tady postel, mám tady jídlo, mám tady jahody a mám tady, co ještě by mohlo. Mrazák. Couch. Casting couch. Tenhle skvělý hrnec, kdybyste chtěli vařit. Jediný důvod, proč byste přišli, jsou jahody. Kde budeme čistit? Asi tady, ne? Jo, asi jo. Jako to bude asi nejlepší. Myslím, že kdyby tohle viděla hygiena, tak nás zavřou. Já bych řekl, že už jsou čistý. A můžeme teda začít vařit. Máme jahody a vylejeme veškerou vodu. Takže vítám vás u pořadu Láďa Hruška vaří. Potřebujeme k tomu hrnec. Můžete ho koupit, anebo lepší je ho ukrást u souseda, je to levnější přece jenom. A pak potřebujeme skleničku, tu ukradněte taky, přece jenom to něco stojí. Dále potřebujeme vodu, my ji použijeme z kohoutku, protože jsme v sousedovo bytě, takže je zdarma. Jinak ji musíte jako nevím, někde jako v jezeře nebo tak nabrat a to je vlastně všechno. A my máme fucking inženýr, počkat, tady to dáme asi pryč, teda ok. Takhle, tím pustíme plyn. Samozřejmě nesmíme ho nechat puštěný moc dlouho, jinak vybouchnem. A Tomáš, jdeš ťouchat. Tak jo, a počkej, ale jako nejdřív opatrně, jo? Protože když děláte jahody, tak si s tím fakt musíte jako nejdřív pohrát jenom tak, jo? To je prostě něco, jako když máte panu, jo? To nemůžete jenom tak to tam prostě hodit, jo? Ale musíte nejdřív prorazit
tu první část těch nových nehod. Hlavně se nespálit, jo? Tady je hlavně důležitá bezpečnost při práci. V životě jsem to nedělal. Jo, asi bych to mohl dělat rychlejš, jo, s větší silou a asi oběma rukama. Ale já hlavně dávám důraz na tu bezpečnost při té práci a důraz na ty jahody, jo, protože ty jahody vzhledem k tomu, že jsou bio, tak se s něma prostě musí zacházet jinak, než s jahodama, které jsou postříkaný, jo, a tak. To jsou zvuky. Okej, okay, pastory. Podíváme se, dáme si nějaký close záběr, jo, teď to vypadá něco mezi kečupem a krví a jahodama a mozkem a tak, a samozřejmě panou. Vypadá jakoby, že jsme šli do té holky v nesprávný čas. No a teď už to stačí jenom míchat, takže... Důležité je mít jako při práci občerstvení, jo, protože voda... Ne, voda. Jahody. Bio jahody. Máš rád kluky nebo holky? jako holky, jo. Holky, jo. No. Takže vidíte to. 19 let, má rád holky a má takovejhle koš. Nebojte se mít takovejhle koš, já mám v pokoji taky. Ježiš. Tak já přinesu sedík. Ty máš sedík? No, od mamky, no. To tam zajdu, ale to nejdu. Takže Tomáš je konečně pryč, tak můžu dělat vlastně, co chci. Já asi prdel. Jsem chtěl dělat úplně jiný věci tady. Mám pro vás úplně jednoduchou otázku. To je vlastně o to, jestli jste normální člověk, anebo zrůda. Ta otázka, kterou jsem vám chtěl položit, zní... Docela hezky. A podle vaší odpovědi vlastně zjistíme, jestli budeme dál kamarádi nebo ne, protože když odpovíte špatně, tak už kamarádi nebudeme. Tak doufám, že mi napíšete do komentáře samý jako odpovědi, který bych chtěl slyšet. Takže otázka je jednoduchá. Třídíte odpad? Doufám, že ano. Spousta plastů by se mohlo dostat jako znova do oběhu, mohly by se z toho vyrobit další věci, ale kvůli tomu, že někdo odpad netřídí, tak to akorát jako zůstane někde na skládce a nikdy se to nerozloží. Tak doufám, že o tom budete přemýšlet. To je čistý nebo špinavý? Takže, brambory... Brambory jsou skoro hotové. Jahody jsme nejdřív očesali od těch zelených, pak jsme to umyli, pak jsme je dali do hrnce, tam jsme to rozšťouchali a teď to jdeme, potom co jsme to asi, nevím, nějakých 30-40 minut vařili, tak to jdeme scedit sedníkem. Tady vidíme naši hotovou uvařenou směs, teď ji musíme procedit, protože vlastně v té šťávě nechcem kusy ovoce. Kdo by chtěl ve šťávě uvařený kusy a... Jo, to stříká všechno. Takže teď budeme muset umýt celý byt, ale naštěstí je teda sousedovo, takže ho bude muset umýt od. Takže už jsme to procedili, dali jsme tam ten cukr a teď se to ještě 2 minuty bude vařit, tak uvidíme, jak to bude vypadat. A kdybychom to procedili přes to plátno, jak se to má dělat, tak by to tak vypadalo. Ale takhle, tam bude ještě víc ovoce. Biošťáva s kouskama ovoce. To je dobrý.
No počkej, až to vypiješ až dolů, to je to slačí a slačí. Takže já doufám, že jste z toho video užili. Každopádně si myslím, že to fakt brutálně povedlo. Ještě nevím, jak to sestříhám, ale fakt je to fakt hrozně moc boží. Já jsem řekl hrozně moc krát fakt, ale tady ten vzorek si nechávám pro sebe, takže kdo by si chtěl přijít ke mně, tak mu udělám ten tu skvělou šťávu. Každopádně nezapomeňte navštívit tady Davidovo kanál. Samozřejmě. Jo. A doufám, že se vám to líbilo, každopádně, že další takovýhle video asi nevím, jestli bude, spíš nebude, tak ještě nevím, jak to sestříhám. Takže příští týden budeme dělat nanuky. Jo. Ne, tak doufám, že se vám to líbilo, každopádně napište do komentářů, co si o tom myslíte a jestli byste si tu šťávu dali, ale já si myslím, že určitě jo. Takže se mějte a... Přijďte odpad. A nekupujte si Bubble Logic, kupujte si šťávu tady od Davida. Domácí šťávu si kupujte, přijďte odpad a jeste biohacka. Woo!